vážené dámy a pánové, vítám vás naživo na svém YouTubeovém a Facebookovém profilu s krátkým vyjádřením. Teď jsem se doslechl, že pan Robert Šlachta z přísahy před chvílí médiích obvinil SPD, že na něj prý chystáme nějakou kompromitující knížku. Je to absolutní lež. SPD ani já žádnou knihu nechystáme. Ani s tím nemáme nic společného. Nechápu, proč pan Šlachta bez důkazů křivě obvinuje SPD. To si neumí vymyslet něco lepšího, aby upoutal pozornost, když mu klesají už tak nízké preference? Závěrem bych chtěl tímto pana Šlachtu požádat, aby mě a SPD přestal zoufale zatahovat do svých problémů z minulosti. SPD je konstruktivní, pozitivní strana. A chceme budovat lepší Českou republiku pro slušné občany. A budeme spolupracovat s každým, kdo chce také budovat lepší Českou republiku pro naše slušné občany. A tyhle osobní problémy pana Šlachty z minulosti, ať si pan Šlachta strčí za klobouk a vyřeší si je sám. Děkuji za pozornost.